Pane Šilhavý, splnili jste roli favorita, byly to pro Slávy povinné 3 body dnes proti Zbrojovce? Tak povinné, jako určitě bych nechtěl podceňovat Zbrojovku, i když se jí teď nedaří, tak určitě jsem nepřijela prohrát. Samozřejmě bránili, byli zalezlí, těžko se nám do nich dostávalo, ale přesto si myslím, že ty šance, které jsme měli zase v prvním poločase, jsme měli proměnit. Díky bohu, že vlastně ještě do šatny jsme dali gol, tak jsme se uklidnili a ve druhém poločase to v podstatě pokračovalo, ale uklidnili jsme se, když jsme dali druhý gol a myslím si, že diváci si dneska zasloužili víc gólů. Ani bych chtěl snižovat kvalitu Zbrojovky, tak ty šance tam na to byly a měli jsme s tím naložit lépe. Hrozně se nadřeme na góla. Právě jak moc stěžení byl ten gól ve 44. minutě těsně před koncem prvního poločasu pro další vývoj utkání? No, já si myslím, že byl důležitý. Do šatny jsme se sklidnili. Viděli jste sami, že jsme dobývali branku, Zbrojovka skoro nic neměla, ale může být to jediná střela standardka, může se stát cokoliv, ale ta branka si myslím, že nás uklidnila a že pak i v tom druhém poločase taky bych určitě nebyl proti, kdyby jsme dali nějakou branku i dřív a dohráli to klidně, to utkání. Každopádně i tak jste natáhli sérii bez prohry o další zápas. Máte třeba i odvedení vypsat nějaký speciální bonus za každý prodloužený zápas této série, nějaké peníze, něco do kabiny? Nevím, teď možná, když jste napověděl, tak možná, že vedení na to kouká, že třeba k něčemu přistoupí. Ne, samozřejmě ta série je skvělá, úžasná. Když pojede dál, budeme vyhrávat, tak bychom byli pro i bez těch premií. Díky za rozhovor. Taky děkuju, na shledanou.